Procvičíš si čtení souvislého textu. Liška a králíček. Byla jednou jedna zrzavá liška. Králíček na ní pokřikoval. Zrzoune, zrzaví, zrzi, zrzi. To se lišce nelíbilo. Vrčela. Počkej, králíku, až já tě chytnu. Jen počkej. Vídala ho často pít u studánky. Udělala z černé smůly panáka a postavila ho vedle studánky. Co to je? Divil se králíček. Pes to není, liška to není, kočka to také není. Co to tedy je? Šel blíž a řekl: dobré jitro přeji. Panák mlčel, nehýbal se. Dobré jitro, křikl králíček. Panák zase nic. Slyšíš? Nebo neslyšíš? Zlobil se králíček a chytil panáka za ruku. Noha se mu přilepila a jak sebou trhal, přilepil se celý. Panák ho držel a držel. Přišla liška. Sláva, už je můj. Zajásala. Kůži ti stáhnu. Ty drzí králíku. Křičela liška. Stáhni, liško. Stáhni mi kůži. Jen neházej do trní. Přinesu dříví a upeču si tě. Raduje se liška. Upeč, liško, upeč. Jen mne neházej do trní. Prosil znovu králíček. Ty se bojíš trní, králíku? Bojím. Moc se bojím. Udělej se mnou, co chceš.
jen mne do toho trní neházej, řekl králíček. Liška chytla králíčka a šup s ním do trní. V trní to udělalo buch. Chvíli bylo ticho, už je s tebou konec, řekla liška. A tu se strní ozvalo. Děkuji ti, liško, trní je můj domov. Děkuji ti. Od té doby králíček mlčí, když potká lišku, a raději uteče. Celé video si nyní přehrej znovu, slum si zvuk a přečti celý článek.